253 krojovaných z okolních chas se sjelo na nedělní hody v Josefově. Z neděle jsme vám přinesli třetí díl josefovských hodů, které byly opravdu velmi vydařené účastí i počasím. V úterý se děvčata převlečená za šohaje snažili o vyrovnání skóre a téměř se jim to podařilo. Krojované jste mohli potkat v zástupech na cestách ze všech směrů. Všechny cesty v tu chvíli vedly do Josefova. Co vlastně znamenají babské hody, na to jsme se zeptali stárek. Je to o tom, že si vlastně vymění role kluci a holky. Holky většinou chodívají převlečené za kluky a kluci vymýšlejí nějaké scénky, které se pak po půlnoci předvádějí. Mají to tedy na povel děvčata? Ano, máme to na povel my, hlavně stárky, vlastně vymýšlíme i na úterý sol a maminkovské za to, že nám připravili kroje, nachystali, vyžehlili a tak dále. A vlastně vítáme je přes polní chasy, tak jak kluci v neděli a v pondělí a tak. Mě by moc zajímalo, jak je to s těma přes polníma chasama. Zvete si je nebo přicházejí sami? No, my vlastně vytvoříme událost na Facebooku, protože dnešní doba je vlastně v sociálních sítích a tak. A zároveň vytváříme plakáty, které rozvěšíme v okolních vesnicích, aby vlastně jsme pozvali co nejvíc lidí. V neděli tady bylo 253 krojovaných. Trhnete ten rekord? Holek bývá vždycky míň, ale přišlo, myslím, v neděli o 100 lidí míň než minulý rok. Kluci z vaší chasy vám slíbili účast? Jo, určitě, teď právě nacvičují scénku, takže uvidíme, co si přichystají. Mě teda zaujal verbuňk v dámském podání, kdo vás to učil? Nikdo, to je takový spontánní, jakože co oko odkoukáme od kluku, tak to se snažíme nějak předvést, ale nejde nám to tak jim. V rámci babských hodů probíhají i nějaké scénky, můžete to trošičku objasnit? Vlastně přes polní chasy a vlastně naše chasa, jako vždycky kluci, vždycky jsou to jenom kluci z okolních chas a od nás si myslí nějakou zábavnou scénku, kterou by se měli teda nacvičit přes ten jeden den nebo večer a potom to tady předvádějí a vlastně si dají vždycky aj nástup, tak jak to bývá skrojovaným a v neděli a jak jsme dělali dneska, tak si dají vždycky aj nástup a vypadají vždycky tak jako srandovně, že mají nějaké obleky, převleky a dělají nějakou zábavnou scénku, no. A může dojet jakože kdokoliv to dělat. Probíhá i nějaké hodnocení? No, to jako my si mezi sebou jako s holkama řekneme, která se nám líbila nejvíc a samozřejmě vždycky je to ta domácí, takže tak. I děvčata pojala příchod na taneční plac originálně, třeba na kolečkových bruslích. Samozřejmě ani nyní jsme nemohli vynechat pana starostu Vojtěcha Pospíšila a vyspovídali jsme jej. Babské hody a pan starosta na ní v Babském, jak se to tak mohlo stát? Protože samozřejmě už to odnesl čas, v kroji s chasou nechodím, rád se podívám na kluky, když sem přijedou převlečené, ať už za děvčata nebo přivedu nějakou scénku. Děvčatám to sluší v tom chlapeckém kroji a myslím si, že ostatním se tady bude líbit. Těšíte se na závěrečnou scénku? Určitě, teď je otázka, jestli to budou domácí, nebo jestli to budou sousedi, ale věřím, že kluci přichystají nějaké parádní zase scénky a všichni se pobavíme a uzavřeme to hodování dneska se ctí. Konečné skóre na babských hodech v Josefově bylo opět neuvěřitelných 217 krojovaných. Závěrečné dokonce tři scénky zvládly domácí i přespolní na jedničku s hvězdičkou a pobavili všechny přítomné. Tak a je to. Právě můžete vidět olympijského světlonoše Radima Bílka. Je to josefovský veterán, který toto posvátné světlo donesl až od starostů ze zahrady. Moje pánové, každý kouzelník má eso v rukávu. Každý kouzelník potřebuje komplice na to, aby dokázal dokončit svůj trik. Pod svícnem je však největší tma. Mezitím, co sledujete tuhle scénku, jsme vám přestřihli zámky kol. Děkujeme.
Hory milé hody, už jsem dohodoval. A my se budeme těšit zase příště a na další hody v ostatních obcích.